Máte. Hej, Davide! Davide, podívej se to. O, podívej se tam, hej. Papa. Vrátíme tím tam tři stíky, to nevím. Jak bych zkusit z toho vzít, vole, to je dobrá. Dělej, jak je to nejde. Tam klasik, trč tam to. Davičkoda je tady nebo není. Vole. Davičkoda je tady nebo není. Bernáte, nedám ti to video potom. Já tě, Bernáte, to je bumbu. Tak jde chvíle jen vole. Kuda, jako ty ve Lukáši, ty vám sem jdi do hajtí. Ej, kuchyček. No, a tíra, jo. Ty tady zítra ještě kuchy. Se prohánějí se fízly a snažíš se mě dostat snad, aby mě lízly. Tak tady jsem a dřív, než ráno přijde den, pro Češou celý si jen rychle něco přijdou. Jsem, když si jmeš voliš, je to však o zvíře, se píš sám, se prostě...